slyšte. Poučení pro osoby vstupující do jednací síně platí pro účastníky, soudní znalce, všechny svědky, veřejnost i tchýně. Neznalost neomlouvá, a tak prosím, soustřejte se na tuhletu látku, protože je to trochu obsáhlejší, tak to vezmem pěkně po pořádku. Při vstupu nutno sejmout z hlavy klobouk, beranici, rádio, flušátek. Pokud jste příslušníky ozbrojených sil ve službě, tak výjimku máte. Stejně tak jste-li dáma, pardon žena, co apartní klobouk neodkládá. Jestliže dle pravidel společenských evidentně bonton si to žádá. Chápu, že neposedné choleriky v soudní síni mnohdy leco svědí, jenomže při jednání všichni pěkně ukázně na svých místech sedí. Doma si každý žvaní, kdy chce, co chce, křičí, ječí a hlavně to svoje. Zde mluvit je možno jen se souhlasem samosoudce a zásadně v stoje. A každý slovní projev musí být hlasitý a též srozumitelný. Na závěr při rozsudku vyhlášení předepsán je postoj rovný čelným, kterakže oslovovat soudní síni zúčastněné jasné nad slunce. No přece jednoduše, pane, paní nebo slečno, s připojením funkce. Například paní státní zástupkyně, pane soudce nebo pane svědku. Nikoliv staráčů zo satory je notoriku hajzlebá vodětku. Důstojnost ani postup jednání se nikdy nesmí v soudní síni rušit. Zejména, co tam není dovoleno, musíte znát, nestačí jen tušit. Můžete sice sebou chleba, řízky, cigarety, slivovici vzíti. Bohužel v soudní síni není možno pokouřit, jíst ani píti. Jednání řídí soudce a pokynům, jo, každý podřídit se musí. Třeba, že hluboce s ní nesouhlasí a z té křivdy má už kůži husí. Pokud se otvírá vám kudla v kapse kalašnikov, berete ze skříně. Se zbraní není ovšem dovoleno vstupovat i do jednací síně. Kdyby si třeba někdo v soudní síni na kameru točit chtěl svůj rozvod, musel by požádat i předem soudce a ten by pak o žádosti rozhod. Kdo snad by se v rozporu s poučením tímto choval či dal jiný poput, tak ten se vystavuje nebezpečí ukládání pořádkových pokut. Kdo by se choval značně urážlivě a pořádek v síni rušil hrubě, může být i z jednací síně soudcem vykázán ven díky té své hubě. Tak to je poučení pro osoby vstupující do jednací síně. Platí pro účastníky, soudní znalce, všechny svědky, veřejnosti, tchýně. Chápu, že musíte mít z toho všeho zákonitě hlavu jako dýně. Věřte mi, že nežli v té soudní síni, lepší hledat pravdu je ve víně.